A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Anna Šišková. Anna Šišková, každý ji zná, je vlastně československá herečka v pravém slova smyslu, protože je Slovenka hrající v Česku i na Slovensku. Česky i slovensky? No, ako je třeba? Jak ako je třeba? No tak... V českých seriálech česky? Česky, ano. Ale keď hrám Slovenku, například v divadle, hrám aj česky, aj slovensky. No, v divadle to jde. Zajímavý je, v tom máme společný začátek, že vy jste nestudovala Damu, že ne? Ne. Ne? Vy jste šla dělat LF-ku do divadla někam? Ano, no mě nevzali na VŠMU. Proč? No proč, no. Neměla jste talent. Tak zkoušky jsem urobila. Byla jsem v tom poslednou kole. Tohle to vždycky říkají ty lidi, co se tam nedostanou, že zkoušky udělali a že je nevzali. Já neudělala ani zkoušky. Tak možno, že jsem neurobila, lebo bylo nás 14 a 12 jich zobrali. Takže já jsem byla... Vás bylo 14 jenom? Akože v tom poslednom kole. To bylo daleko kole. Těžší se nedostat, než dostat teda. No zo začátku nás bylo 200 a zostali jsme 14. To byly nejtěžší dva fleky, 13, 14. No, tak asi no. Tak nějako. No ale čili jste dělala LF-ku nejdřív, že jo? Ne, najprv jsem išla na, potom jsem išla na vysokou školu študovat pedagogiku, 1-4. Jo, jakože učitelka budete, jo? Ano, tam jsem byla rok v Trnave. No tam zase bylo málo studentů, tak proto ma vzali. Tam zobrali všetkých, ještě jim chýbali. Tam byl dokonce nedostatek. Ano. Takže tam ma zobrali. To byly zlatý časy, pokud šlo o studie, že jo. Tam 14, 12 ze 14 a tam dokonce bylo ještě méně, než potřebovali. No. Takže to tam ma zobrali, no a keďže jsem strašně chcela být herečka, tak jsem išla do Prešova na taký konkurs a chcela jsem jít do Spiskej Novej Vsi, protože tam bylo také divadlo, kde hrali sami elevy, nikto nemal školu. A do Spiskej Novej Vsi. No, a já jsem se to dozvěděla. A teď se to zlepšilo už? No, víte, že nevím. Jestli jsou tam už herci, nebo pořád tam jsou ty elévové? Tak nevím, už jsem tam dávno nebyla. A tam se nikdo nedere, ne? Do Spišský Nový Vsi, do divadla asi. No, asi ani nie. Je že to ne? Daleko. A hraje tam slovenský? Ano, jo? Ale jinak, že to krásné divadielko. Ne to já také vím, malé no, divadielko. No, no. Ale teda fakt je, že predstavenie jsem tam žiadne neviděla. Ale já jsem se tam nedostala. Já jsem se po tom konkurze dostala do Prešova. Oni si ma nechali v Prešove. Aha. No, ale tady jste získala českýho lva, že jo? To jsme skočili. No. Z Prešova až na českého lva. Jste chtěla to procházet den pod ní? Že bychom to vzali den pod ní od Prešova dnešku. To bychom tu boli dlouho. To jako ne, my tady právě skáčeme. To je dobré. No ale dostala jste českýho lva za roli ve filmu Musíme si pomáhat, jo? Mm-hmm. To je docela pěkný, ne? Jako i s ohledem na to, že jste Slovenka, tady jste dostala takový vysoký ocenění. Co tomu říkali na Slovensku? No tak to byla bomba. Bomba, ne? No, to co? Bola. Jednak já jsem to vůbec nečakala, mně se zdalo, že vlastně prečo by to dávali Slovenke, ne? To my tady děláme. To tak ale míme. To bylo prvýkrát tedy. Potom no asi už naposledy. To šlo... Ne, ne, ne. No. Potom dostala ještě paní Vašáriová, Zuzka Kronerová za vedlejší výkon. No tak možná teď to budou dávat vždycky Slovákovi nebo Slovenci. Že? No dobře, ale tak na Slovensku z toho byl trošku, tenkrát se pamatuju, no. Na poprask, že jo, nebo jaksi v dobrým slova smyslu. No to bylo příjemné, já jsem dostala asi 200 SMS-iek hneď na druhý deň a potom dokonca jsem dostala list od premiéra, list od prezidenta, všetci mi gratulovali. A věděli, že to je český lev? Nepletli si to s Oscarem? Ale asi věděli, lebo to tam bylo napísané, že za českého leva. Se, řekněte mi... Ano, to mě zajímá. Já mám takovou diskuzi někdy s kolegama o určitý rozdílnosti těch žen slovenských a českých. Vy, protože jste hodně tady i tam, vy byste o tom mohla něco vědět. Je to možný, že tam je určitý rozdíl? Mírnej, jako v chování žen na Slovensku a v Česku. Myslím třeba v soužití. No, To taky, můžem to jo. Tak globalizovat, hej, ale je to individuálně samozřejmě. No to je jasný, ne, ano. No, ale ten globální ale, mě zajímá. No právě. Tak já mám pocit, že Češky jsou také trošku intelektuálnější, že se trošku jinak obliekají. Pardon, intelektuálnější v jakém smyslu, jako...
Že mají víc nastudováno? Aj to. Nebo se tak tvářejí jako? Aj to. Ano. No a ty slovenské děvčata jako... jsou také... také viacej ženskejší, by som povedala. No to právě se mi zdá někdy. Někdy se mi zdá, no. Že Slovenky jsou proti Češkám až tak jako vyzývavě ženské. No možná že tak jako dávají najevo, že život je krátkej a že má smysl ho žít. A možno se tak viacej podriadujú tým mužom. Slovenky? Nemáte ten pocit? Nevím, jak já neznám, no, že tak majú, soužití se Slovenkou. Že mají radšej takých těch chlapů, jako jste vy, s tím velkým ch. Jo. No. Čili jsou chytrý. Jako. Už jsem ani nevěděl, čili no, to je velký rozdíl, teda proti Češka. Pro Češky velký ch a nic, jako. Ty udělají ha, ha, hele. Ona je plná těch vědomostí, takže jí to nezajímá. Ta Češka, ona jde po té podstatě, no. Je nastudovaná, že jo. A ona si večer chce intelektuálně klábosit. Zatímco ta Slovenka... Ano, pěkně tak... navarí. Navarí. Spýtá se, co by chcel ještě, čím by mu ulahodila. Či by mu ulahodila? Čím by mu ulahodila? Jo, takhle, to máte takovýhle jak sirčení, čím by som ti ulahodila? No, někdy. Prosím vás, to ale krásný. A potom zase on za naoplátku no, on zatroubí na fujaru, ne? Nebo tak, jako... tak, nebo tak, čím může Slovák ulahodit ženu? Tak, že si láhne a zaspí a dá pokoj. Jo. No tak to bych uměl ulahodit. Že si lehne, usne a dá pokoj. Jo. No ale tak já mám pocit, že ty Slovenky tak jako jsou ženštější ve oblíkání trošku. Ano, to určitě. Jo? To určitě. Že Češky jsou takový upjatější. Tak oni mají pocit podle mě, že netřeba všechno ukazovat, že vlastně jde o ten intelekt a prerozpráváme to všechno a jsme také rovnocennější s těmi mužmi a zaplatíme si ten oběd. Teda, já mám ten pocit, ale no, možná zamýlím. Ne, to jsme na jedné lodi, to mám taky tenhle ten pocit. Ale my si necháme zaplatit. Myslím, teď za ten mluvíte za Slovenky. Vy skáčete z Češky do Slovenky, ale myslíte jako za Slovenky. Ano, ano. To jsem si taky všiml. Já jsem měla pocit, že vás urazím. Ne, no to je jasný. No tak no. Samozřejmě záleží v jaký restauraci. Od určitý cenový hladiny už člověk tu urážku snese, jako, ale... říkal jsem si právě, že možná je to jenom moje zdání nebo mých kolegů, tak když to někdy probíráme, proto mě to zajímá takhle od ženy a na druhou stranu taky to soužití, tak vy to znáte, že jo? Jste žila jak se slovenským partnerem, tak s českým, tak jste schopná to porovnat. Vlastně oba jsou režiséři, že jo? Ano. Tam nějaký režijní rozdíl v přístupu k manželce, partnerce? No, ani nie je velký. Obidva já chci režírovat aj doma. Jo? Mm-hmm. Jako jsou dominantní. Hej, ale mě to vyhovuje. Vám to vyhovuje? Ano. To je takový slovenský asi, ne? Protože ty Češky mají takový pocit právě, aby nebyly jaksi ušlápnutý nebo... Hej, no ale my to robíme tak jinak. My dosáhneme, co chceme, to ale... To si taky myslím, no. Jiným způsobem. A tak trošku naznačit, jakým způsobem? No tak jakým způsobem? Nebo tak... čím se liší trošku ten slovenský od toho český? Ten český je ten bojovný, že jo, bych řekl. Že ta žena řekne, takhle už to dál nejde. Ostatně četla jsem to teďko i tady v té příručce a prostě musíme si být rovnocený. Rovno tohle je útisk, domácí násilí, mám na to tady podklady, skripta, potvrzení. A ta Slovenka? No, aby jsem to povedala na takom konkrétnějším příkladě, tak například jsme prerábali byt, ano. Ano. A teraz, že dajme tomu, že aké kachličky vyberieme, hej? Ano. Tak, že čo by se páčilo jemu, čo jej, tak já mu prinesiem iba jedny. Jeden vzorek. To je mazaný. A řeknete, vyber si. Přesně. On povie, no to je celkom pekné. Ja hovorím, fajn, tak tie budeme mať. Tak, si to vybral. No a to je chytrý, ne? Taky ho nezatížíte, no, toho vôbec. Chlapa, že jo? No a je to presne tak, ako ja chcem.
Ne, ne, to jsem si všiml, že tam jsou některé. A všiml jsem si, že ty ženy jsou i někdy benevolentnější k tomu dovádění toho chlapa. Takový jako dobře, ale hlavně, když se jaksi vrátí domů. No, toto by som netvrdila. Ne? A není to krajový? Že třeba tak, v Bratislavě, jo, ale v Košicích. Tak já jsem z Ostredoslovenského kraja a tam to teda netolerujeme. Ne? Ne. Jako co netolerujete? No tak například v spoločnosti, já nevím, on se baví s někým, já se bavím s někým a keby to prekročilo určitou hranicu, že ju začne chytat za zadok, no to nemyslím, jde s ňou von, tak já jsem schopná mu dať aj za ucho. To je úplně nekompatibilní historka pro Česko. On jí chytá za zadek někde ve společnosti a vy mu pak za to dáte za ucho. To se vyplatí, ne? Tak keď se to vyplatí. No ne, ale chytat za zadek někde ve je to moc, no. To leda u vás teda ve Středohoří, nebo já jsem myslela, že to myslíte tak, ale vy nechytáte za zadek. My se tady za zadek už od války nechytáme. Váš současný partner režisér, že jo, Jiří Chlumský? Ano. A jaký to je, když vyhráte pořád s režisérem? Předchozí partner byl taky režisér, tak vy jste dlouho asi nehrála u nějakého normálního běžného režiséra, ne? Hrála, ale... Málo. Víte, jako čo my herci, s kým se stretáváme? Ne, to já vám nevytýkám, já se jenom ptám, jaký to je, když pořád hrajete a vlastně i v tom divadle nebo filmu vás diriguje ten partner. Ale v divadle nie, tam jsou aj iní. No, ale tak... A i vo filmoch, tak já u něho nehrám moc, on sa má hambí obsadiť. A je blbej nebo co? A proč jako? Proč se hambí? No tak to je také blbé vždycky, že si tam tu ženu pretláča, ne? No a ti tam nepretláča? Ti no tam tak... normálně obsadí? Vy byste mě obsadili? Kdyby no, byl režisér, tak samozřejmě, pokud byste byla moje partnerka. Že? Tak tomu povím. No ne, ale on si jako stydí, že jste partneři, tak aby to nevypadalo, tak přece... No tak já to chápem, no. Já to chápem, je to také jako... Ale možno, keby jsem se úplně hodila, nejlepší. Tak se po dobu filmování rozejděte vždycky. Předtím a dejte se dohromady až potom. No, to no ne, ale tak vždycky máte partnera, čili ten se hambí vás obsadit, čili vy si to jako neužijete, jako ten, to režijní vedení od partnera. Moc nie, ale ne. Hovorím, já keď robím so svým partnerom, či to byl předtím můj manžel, alebo s Jirkom. Samozřejmě, že jsme už spolu robili, hej, že jsme točili. Alebo v divadle s Jurajom Novotom. Tak já se tak zaradím mezi tých hercov a pekně ho tam aj pomlouvám, aj všetko. Jo, účastníte se. Ano, jako, aby, ne, aby to... Jo. aby nemali pocit, že já teraz jsem jako... tam. A já takisto. Takže vždycky to tak rozdělím, že teraz je práce, tak já jsem tak teďko, herečka. Promiň, teďko jo. Ano, a potom jsem zase, keď už jdeme domů, tak jdeš domů, alebo čo? No dobře, ale tak problém vám to nedělá. A vy nejste konfliktní asi typ. Nie. Ne, ani doma, ne? No, trošku. Trošku, aha. Trošku. A co vás tak trošku, jako? Moje děti ma občas rozčulia, ale jo. To je asi každé děti občas rozčulia rodičům. No ne, ale taková věc, na kterou jak si lpíte a popudí vás hodně? No to víte, že ani nevím, co by ma ale tak popudilo. Tak děti si vzpomenete asi, ne? Jaj děti myslíte, co ma popudí? Jaj, no tak to mě vždycky popudil neporiadok, samozřejmě, když jsme žili spolu, teraz už děti no, dobře, jsou no, preč, tak, volím, tak to je jiné. Ale víte, my máme teraz taky dobrý vzťah s dcerami, lebo my se málo vidíme ano. A jsme si tak dohodli, že vždy si v lete urobíme spolu nějakou dovolenku, takže my tři vždy někam vyrazíme. Sami tři? Sami tři. Mužov musí nechat doma a já těž. Mm-hmm. Takže my tři jdeme, byli jsme v Paříži, byli jsme v Barceloně, Primory. No to je krásně. A muži to jenom zaplatí a čekají doma? Ne, platím to já. Yeah. Anna Šišková.